Největší chyba, kterou člověk může udělat, je, že bude mít pořád strach. Jo? Koukejte, pojďme se vrátit k tomu dinosauřímu mozku, který v sobě máme. Jo? Před náma stojí, řekněme, nemusí to být zrovna už malér, ale před náma stojí něco, co bude zatraceně těžký. A já můžu stuhnout, rvát se, anebo utíkat. A to je na mém rozhodnutí. A teď to, je to úplně na mě, jestli si to vemu jako výzvu, anebo jestli to vemu jako hrůzu, která mě převálcuje. A je to otázka mých strategií. Takže ty psychopati nám nabízejí určitou, jako, já neříkám, že má každý vzít nůž a jít vraždit, já mám svůj a tak já si vystačím v té Praze. Ale nepotřebuji konkurenci. Ale jak se šíří ten strach? To je nádherný způsob, to je jeden z velice, jak ty emoce ta medicína zanedbává, jo? Tak zanedbává evidentně jeden z nejvýznamnějších smyslů, a to je čich. Nejvíce strach vyčuchá. Vyčuchá. Ten i potně, jo? Vy nemusíte vidět ten vyděšený výraz toho člověka. Vám stačí pár molekul, 20, 30, jo? Protože tady jsou takový nervíky, který skrz takovej cedník, doslova tady je takový, mezi nosem a mozkem je kost placata prodírkovaná, jo? A tady výběžky mozku nám jdou do nosu a jsou drážděny. Když puberťáka před tím, než mu dozraje veškerá sexuální výbava, zbavíte čichu, nikdy se sexuálně nevyvine. Protože to je otázka feromonů, ženských hormonů, mužských hormonů, jak on se správně dá do cajku. My ten strach cítíme. Ten ustrašený člověk se spotí a smrdí úplně jinak než člověk neustrašený. A ty psychopati nesmrdí. To je to krásný, že oni nesignalizují tohle tu podvědomý signál, nevysílají, proto se stávají vůdčíma osobnostma, jo? On je charismatický, on je šikovný, on se nebojí, koukejte, když já vás půjdu dobývat jako muž ženu, jo? No, tak já budu mít trému, jo? Jste krásná holka. Budu si říkat, ježiš, ona se na mě vykašle. On ne. To jsou rozený sňatkový podvodníci. On je takovej suverén. Jo, to je ta sorta těchto lidí. Takovej suverén, že prostě vás získá, protože on je ten mužský, charismatický, nebojácný, úžasný. A váš put říká, to je otec mých dětí. Takovýhle je chci mít, jo. Hrozný. A nemohli bychom od nich něco málo nakoupit? Ten pot je nádherný.